Dobrý den, jsme firma Falstaff s.r.o., na kterou jsme bezmála 10 let a nově jsme zakoupili technologii na čerpání betonu. Je to stabilní pumpa Putzmeister 718, což je takový top z technologií, který umějí tuto službu provádět. Dnes budeme čerpat na zhruba 130 metrů, pojďte se s náma podívat, jak to probíhá.